Tak, ahoj pohodářky. Tak já vám představím svou rodinku. Já jsem teda Eva, je mi 31 let. Vážím hodně, měřím hodně, takže to tady ani popisovat nebudu. Mám tady Elišku, který 21. května bude rok. Je to strašně hodná holčička. Víte, Eliško? Eli, děláš pápa? A nebo jak jsi veliká? Ukaž, jak jsi veliká. Ukážeš to tam, jak jsi veliká? Ne, tak teďka jí zajímá úplně něco jiného. Pak mám ještě jedno dítě, to je Vítek, který mu je 9 a snaží se mi teďka natáčet a on se vám prý představí sám, tak Víťo. Dobrý den, pohodářky. Chodím do základní školy Cerekvice nad Bystřicí do 3. třídy. Jmenuji se Vítek Kýrotka a je mi 9 let. Předávám slovo Evě Grossmanovi. Vítku. No, tak se vám taky tak představil, Vítek je strašně zlobivý, ale na druhou stranu musím říct, že se strašně dobře učí a má rád Elišku. Strašně spolu zlobí, viď? Že spolu zlobíte. Elinko, podívej se na tety. Jak jsi veliká? No. Tik-tak, to jsou jak dělají hodiny. Tik-tak, tik-tak, takhle dělají hodiny. A jak jsi veliká? Tak paci, aspoň dělej, Elinko. No, takže Elinka neudělá nic na protest. Tak. No a co bych vám ještě o nás řekla? Bydlíme tady v Sověticích baráčku. No a jsme strašně rádi, že jsme vás poznali na tom Facebooku. Krátíme si čas s tím, že se s vámi píšeme a doufám, že se teda v tom září spolu všechny potkáme a věřím tomu, že jste všichni strašně fajn a že to bude super víkend. Tak Eliška už si nechce povídat. Elinko, tak udělej pápa. Udělej na ty pápa. Udělej pápa. Pápa. Ne, tak.